Dobrý den, dámy a pánové, jmenuji se Jiří Ludvík a jsem novým ředitelem Městského kulturního střediska v Moravském Krumlově. Těším se na nové výzvy, těším se na to, jak uchopíme zámek, jak uchopíme nové divadlo, které se buduje v Sokolovně. Těším se na spolupráci s vámi, s těmi, kteří chcete v Krumlově něco dělat. Těším se na spolky, které budou spolupracovat na všech projektech, které už běží, nebo snad i na některých nových. Zkrátka a prostě těším se na to, že Krumlov dostane další vítr do plachet a kultura zde bude žít. Děkuji.